Nedávno jsem se vrátil z Ameriky a dovezl jsem si do Čech nějaký snacky, který se tady nedají koupit. Výborný, dovezl jsem mi Kool-Aid. Miluju to. Samozřejmě, velmi dobrý věci. No a protože rádi snackujeme a rádi zkoušíme věci, tak doufáme, že máte něco dobrého a pokud ano, tak přejeme dobrou chuť a jdeme na to! Tomáši, já bych rád asi začal s touhle věcí. Jsou to lejsky s příchutí pickles. Jsou kyselý okurky, ale americký kyselý okurky. Ale to je dill pickle. To je s koprem. Kámo, fuj! Je to z příchutí amerických kyselých okurek, který znáte třeba z cheeseburgerů a z podobných hamburgerů. Stály $4.59. To je celkem dost dobrý. To je docela dost. Velký balení, no. No, je to velký balení a inflace a tak. Amerika, kolik to má? Má to, abych vám to řekl, v té váze, kterou používají Američani. Libry. Tak to je přibližně, 0,025 sušičky. O tom to dneska není. Jdeme vyzkoušet tyhle brambory. To je koprový. To je šíleně koprový. To smrdí jak koprovka, já se pobliju. Fuj. Tohle mi zabíralo nejvíc místa v kufru, protože ten největší balení zbytečně. Z těch všech. Ale oni neměli malý balení, no. Tak Tomáši, tak přeji dobrou chuť. To je dost kyselý. Jako ocet, ale ne jako octový bramburky, ale jako fakt vyloženě ocet, jako ten lák z těch okurek. A je tam lehká příměs kopru. Kámo, tak to je nejhnus, to jsou asi nejhnusnější bramburky, které jsem kdy v životě měl. Jako, já nevím, proč by si tohle dobrovolně někdo kupoval, to je celkem hnusný. Do toho kousneš, úplně se ti skřiví držka, prostě jak je to kyselý. Se ti začne rozpouštět ta bramburka na jazyku, tak to má úplně začne pálit do toho jazyka. Strašně kyselý, ten kopr jde z toho víc cítit jako po čuchu než po chuti. No nevím, když bych je měl ohodnotit, jak to v našem pořadu pravidelně děláme a dáte na gramovou váhu, tak nemám gramovou váhu a hodnocením dávat nebudu. Jdeme dál. Nejlepší, co si můžu udělat, je to, že je takhle složíš. A raději sní pak. A zahodíš je někam, už je nikdy nechceš vidět. Jdeme na další příchuť. Jako další snack, který máme taky z Blue Heat. Rady říkal, že je zná, že neměl teda Blue Heat flavor, ale měl nějaký jiný. Nevím, proč zrovna jako Blue Heat, ale je to Extreme, New Look, Same Intensity. Takže měl by být fakt jako pálivý. Prostě heat pálivý a blue, že jsou modrý. Jsou fakt jako modrý. To je hustý. To vypadá jak penne. OK. To docela dává. Uuu. Já třeba nemůžu jíst takový ty wasabi, mandle, nebo taky ty oříšky a tyhle věci. To mi přijde, že pálí ještě víc než tohle. Ale tohle docela jako kope. Tohle kope víc než ty wasabi. Myslíš? Mhm, když se dáš víc, tak to fakt pálí, ale to je dobrý. Ono to má ocas potom v krku. Jo, ono to To je fakt dobrý, ale strašně to pálí. No, to strašně pálí v krku. Fuj. Kámo, to je fakt dobrý. Cítím to až v krku. That's what she said. Kámo, mi se líbí, jak prostě pro Američany všechno musí být speciálně. Že třeba když se podíváš na to balení, tak ono to působí jakoby, že to je velký. Aby ses nemyslel, že to je jakoby actual size, tak prostě tady napsáno enlarge to show detail. No, vůbec to nepálí. Cheetos, bráško. Yes. Mňam. Tohle je můj úplně nejoblíbenější snack, jako ze všech chipsů, ale bohužel tyhle Cheetos neprodávají v Evropě nikde. Jsou to totiž crunchy Cheetos. U nás máme jinou variantu, to jsou tyhle Puffs. Tohle jsou nejlepší Cheetos ever, jakože jestli někdy narazíte na Cheetos crunchy, dejte si je, jsou geniální, fakt jsou geniální. Tohle se můžu jako vyloženě přejíst, to je vynikající. Nepálí, dobrý flavor. Proč jsme si dávali ten nejpálivější produkt na začátek? Mně to nepálí ten sýr, možná se toho snědlo fakt moc. Mm-hmm. Ale ono na té chuti dělá hrozně moc i ta textura. Když se tady schválně jako teď otevřeme, aby jsme mohli udělat side to side porovnání, tak jako tohle jsou Cheetos, který tady máme, je jako velký rozdíl a vůbec nekřupou, prostě tohle jsou jako nadýchaný. Tohle vypadá jako takový ty křupky pro děti, to prostě není ono, kámo, není to dobrý. Není to ono, mě taky tady ten nechutnají vůbec. Je tam jako ten posyp, ten flavoring, tam je, ale ta textura je tak divná, že to prostě nechutná dobře. Přejdeme zpátky k bramburkům. Mám tady lejsky, bylo to jako malý balení. Mám rád bramburky, které mají příchuť jako sour cream, třeba jako spring onion a sour cream, jo. Jakože taková ta jarní cibulka a zakysaná smetana. Úžasný. Tohle je příchuť, kterou jsem v životě neviděl. A to je cheddar a smetana. To zní dobře. Zní to dobře. Zní to jako sýrová omáčka. Zní to jako sýrová omáčka, ale jsem zvědavý, co na to řekneš. Protože já už jsem je měl, takže jakoby vím, co mám čekat, ale ochutnej a řekni mi, co si o tom myslíš. Jako neuráží mě to. Mě to taky neuráží, ale kdyby tam byla spíš cibulka než cheddar,
tak by to bylo víc takový jako, že to mělo ten kick. Mně přijde, že to není tak výrazný ta chuť. No přesně. Nechci říkat, že to je bez chuti, ale je to takový... Je to hrozně zjemněný. Je to mezi. Není to ani jako hodně smetanový, ani hodně sírový. Protože kdyby to byly čedarový, je to jako kdybyste vzali chuť k čedaru a zmírnili ji. No. Protože kdyby to byly jenom čedarový bramburky, jak si přesně představíte tu ostrou sírovou chuť, jako je třeba v Cheetos. Ale tady to je jako kdybyste vzali tu chuť a zředili ji a zjemnilo jste tou smetanou, což je jako normální věc, protože když něco zředíš smetanou, tak to zjemníš. A přesně tak ty bramburky chutné, jsou hrozně jemný, takže jako neurazí to, ale mě to třeba ani nenadchlo. Přitom to jako na papíře to zní dobře. Na papíře to zní dobře, přesně proto jsem to koupil, ale pak jsem je tam měl a říkám, já vlastně nevím, jestli mi to jako chutná. Jako takhle, kdybys mi prostě přines pytlík bramburek, já měl chuť na bramburky, sežeru to, kámo. No, ale není to takový jako... Tak protože si stará známá kyselina a snědl by si tady jako až na ty pickles všechny bramburky. No, ty pálivý by se taky... bych nechtěl, kámo. No, protože ono by to nešlo, jako já bych je snědl chuťově, ale to už pak tak pálilo, že to nešlo. Jako nejsem z toho úplně nadšený. Teď si dáme jednu fakt zvláštní věc. Jerky známe všichni. Většina z nás to měla. Já třeba jerky mám rád. Musíte být dobrý jerky. Většinou mi nechutná takový to jako klasický balený, kupovaný jerky. Ale měl jsem párkrát jako od někoho, kdo třeba dělal jako domácí, nebo to byly nějaké jako prostě menší várky. To bylo super. Beyond Meat, což je mimo jiný firma, která dělá jako obecně jako maso, který není maso, z nějakých náhražek, tak udělali jerky. A i když to sem prostě nepatří úplně, tak mě to hrozně zajímalo, protože jsem to nedokázal představit. Vyloženě z toho cítím jako... Jako je to cítit jak maso. Jako, je to jako taková ta šunka uzená. Kámo, to je úplně jako kus uzenýho prostě. Jak to sakra udělali. Je tam cítit hodně koření. Hodně koření a je to hodně vyuzená chuť. Jako vyloženě. Což je udělaný schválně, aby se zamaskovalo to, že to není maso. Právě. Na můj vkus to je možná moc sladký. To budou nějaký plátky něčeho a je to skládaný a vysušený. Takže to pak udělá... Dělá to takový, ne pro vásky vyloženě, ale trhá se to podobně jako jerky, no prostě. Jako když uděláš seitan, tak moc ho zabalíš do sebe, až když ho rozřízneš, tak to vypadá fakt jako, že to pro vásku jak kuře. Chuťově je to strašně podobný, no má uzenýmu, kus uzenýho prostě, kdyby si zdal. Jo a je tady napsaný, že nemáš jíst to balení, kdybys to nevěděl. To je fakt nejvíc americký, jak to nemůže být. Nejes balení, dobře. Ale je to gluten free oat, takže jakoby bezlepková oves. Bezlepková oves. Už nevím, jak funguje, ale nějak to asi funguje. Je to hustý, chtěl jsem to sem zařadit, protože když jsem byl v 7-Eleven na benzínce, tak to tam na mě vybaflo u pokladny a říkal jsem, to je vlastně jako hrozně zajímavý, protože já mám pocit, že normální jerky bych snad ani nemohl dovíst, protože ty nemůžeš vozit maso do Evropské unie. Aha, ok. No možná, když už to je jako procesovaný maso, tak můžeš, těžko říct, nevím přesně, ale. Vím, že jsem na to celkem striktně, ale říkal jsem si, hej, tohle z toho vypadá jako věc, kterou bychom chtěli zkusit. Zkoušeli jsme veganský nugety, veganský burgery, proč ne tohle? Není to špatný, seriózně, jako čekal bych, že to nebude vůbec mě to překvapilo, mě to překvapilo, protože to je jako jedna z nejlepších náhražek masa, kterou jsem jako kdy měl, že jako ty některé věci mě fakt vyloženě nechutnaly a tohle je dobrý, takže proč ne? Tomáš, já vím, že jsem s tomu chtěl jako trochu vyhnout. Maria. Ale máme tady dvoje pálivý Doritos, tak je můžeme dát asi najednou. Jedny z nich jsou Flamas, ok. To vypadá jako normální Doritos. A druhý z nich jsou Chile Limón, což je podle mě stejná příchuť, ale jsou to trubky a tady to jsou klasický Doritos. Ok. Takže je můžeme vyzkoušet. Nevím, jaký tam je jako level pálivosti, tady není napsaný, ale není tam napsaný extreme, takže to by mělo být v pohodě. Jenom jak jsem se nadechl toho, tak to zapálilo. To je seriózně ve španělštině jako. Toto post... Fakt? Toto post de ma enrolados. A to jsou obě dvě. Protože já jsem to kupoval v Miami, že jo? A Miami je blízko. OK, tak já zkusím první tady tu trubičku. Hořické trubičky, to vole. Myslíš, že někdy někoho z toho napadlo? Ne. To nemůžeme dát do videa. Ne? Ne. To, když si kousneš, tak první cítíš lemetku a pak to začne pálit. To je chuťově hrozně podobný, jako ty Blue Heat. Ty kráso, to pálí. Hlavně se nenadechuj, když to máš v puse. Chuťově mě, podle mě nepřijou tak dobrý, jako ty Blue Heat. Ty měly víc chuti. Pálivostí budou možná podobný. A vybral bych si radši Blue Heat než tyhle, protože měly lepší flavor. A ta limetka není špatná v tomhle. Ale tam byly taky cítit. To, ale tady když jsi kousnul, tak na začátku si fakt cítil, jak kdyby sice cvaknul limetku. Ale to cítíš i tam, jenom si jich musíš dát víc. No a teď zkusíme tady tu klasickou verzi, akorát trojhránky. Hořické trubičky a lázeňské trojhránky, vole, tady. Ježišmarek, tam toho je. To je úplně, já mám úplně červený ruce, jenom když to srčím do toho pytlíku. To je stejný flavor.
Pálí, ale ne tolik. Tomáš, už všechny ostatní věci, co tady máme, jsou už jenom pálivý. No tohle beru teď jako nepálivý kolo. Přijde, že u těhle je jakoby větší plocha na to koření, takže ho tam víc, když se do toho... Tyhle nepálí zdaleka tolik. Zdaleka ne. Já nemůžu ani mluvit, kámo, já vždycky, když se snažím říct nějaký slovo, tak mě začne pálit krk z toho. Zdaleka nepálí tolik. Možná jsem ti trochu lhal, Tomáši. Máme tady ještě jednu nepálivou věc. Díky bohu. Jo, tak ne. Cheddar chalapeno, vlastně? Je to cheddar chalapeno, Cheetos, popcorn. Já věřím, že to bude dobrý. Tohle to nebude pálivý. Není na tom napsaný, že to je pálivý. To jako, ten na tom není ani napsaný, že to je pálivý. Tak to nemůžu. To je fakt popcorn. To je normální popcorn. Jo, já myslím, že to bude jako ve tvaru, jako rádoby popcorn, ale on je to reálně hotový popcorn. Jo, tak to chutná hodně jako chalapeňos. To chutná, jako kdyby... To chutná víc jako chalapeňos, než jako cheddar. Já si vždycky vzpomenu na doby, kdy jsme chodili s Radem do pizzerky a on se dělal vlastní pizzu s chalapeňoskama a dával se jich tam tolik, že prostě nebyla vidět ta pizza. Byly tam jenom chalapeňosky, nic jinýho. A ještě se to polejval tím lákem, tak přesně tak to chutná. Jo. Jinak to je prostě klasický popcorn, který... Mně to spíš přijde, ne cheddar, ale spíš jako smetana a chalapeños. Je to jak tam ty lejsky, je možný, že v Americe prostě používají jiný cheddarový flavoring. Je to jak kdyby si vzal ty lejsky a nasypal do nich chalapeños. Úplně stejně to pak chutná. Tohle, ale není to dobrý za mě, jako mně tohle to nechutná. Já nemám rád tolik chuť těch chalapeños. Nevadí mi, dám si je, ale jako nechci, aby na tom bylo založený celý moje jídlo. Tomáši. Ne, já to nechci jíst. Klasický Doritos známe oba dva moc dobře. Nestačí nám už to, co jsme ochutnali na video. Tohle jsou moje oblíbený Doritos. Nacho cheese. Jo, vypadáš taky ready na to. Ale z druhé strany je napsaný Nacho cheese gets lit. Jo, jo, jsi ready na Doritos, kámo. Opírám to mě rovnou. Mě pálí celý krk. No tak. Co ti je, Tomáši? Já to nebudu jíst. Tebe, rudý uvnitř. Podívej se do toho pytlíku, ty vole. Já to nebudu jíst. To dělá jenom to světlo, to není tak červený. Jo, jako to světlo, co je za náma, že... To je růžový, vole. Tak dobrou chuť, Tomáši. To má nejbrutálnější obal z těch všech. A není to vůbec pálivý. Chám, to vůbec nepálí, to po... Je možný, že jsme na začátek zvolili tak moc pálivý. Už ty se cítíš. Já tohle už přijde jako mild. Jako, teď tam cítím náznak. Ale je to jako kdyby si koupil v Čechách takový ty lejsky, ty chili lime. Aha. Jak tě to trošku tak jako poškrapkává vzadu na tom jazyku, ale není to flaming hot. Horká věc. Jo, nejslabší stupeň pálivosti. Když to budeme počítat, to minulý nebylo pálivý vůbec. Tam nebylo ani napsaný na tom obalu, že by to mělo pálit. Tak tohle asi nejmín pálivý. To si asi rovnou můžu dát ty klasický prostě jako nacho cheese. Jako cítím to vzadu na jazyku, ale není to, že bych umíral jako z těch předchozích. No a na závěr. Cheetos. Kamo, já věřím, že Flamin' hot. Já věřím, crunchy. Že tyhle nebudou tak hrozný, ale... Jo? Kamo, furt jsou to Cheetos. Jo? Tak jo, tak ochutnej první. Kamo, proč si je všechno červený? Já budu mít PTSD normálně. Když uvidím červený, kamo, chipsy nebo něco, tak z toho budu mít záchvat prostě. To červený většinou znamenají pálivý. To je spíš taková jako papriková příchuť. Taky jsi tam dechnul, jo? Výmluvy? Není, já mám jenom rýmu. Jo. Celý den má rýmu, teda začal smrkat až teď, ale... A určitě celý den. Proč je dneska všechno pálivý? Jo, není to špatný, myslím si, že třeba rady mu by tohle hrozně chutnalo. Ale je to v pohodě, jako originální mám lepší, nebo originální mi chutnají víc teda, ale tohle jako v pohodě, to se dá sníst. Možná už mám tak propálenou držku, že prostě už to necítím a přijde mi to jako v pohodě, třeba by to někoho pálilo normálně, ale já už to necítím. Já si taky myslím, jakože za mě to není špatný. Tohle byly snacky z Ameriky, který jsme ještě neměli, anebo jsme si je prostě chtěli dát, my doufáme, že vás to bavilo. Pokud budete mít někde příležitost koupit si klasický Cheetos, měli byste to udělat, je to prostě moje oblíbená věc. Díky moc, že jste koukali a vidíme se příště. Čus. Dar.